Ještě před začátkem videa bych chtěl upozornit, že momentálně 10% sleva na celý můj kompletní merch a zároveň i nově i na Maky merch. Takže když zajdeš do popisku videa, objednáš si nějaký triko a než odešleš objednávku, tak do ní zadej kód Helovin a dostaneš 10% slevu na celý nákup. Tahle nabídka trvá do konce října, takže si ji určitě nenech ujít, ale teď už si užij videjko. Čus na dalšího videjka a dneska tady máme další videjko z Lakymlouku, tentokrát z Helovínských nohy bloku, tady s Martinem a Inferem. Ahoj. A jo, trošičku to tady máme hozený do helovínského stylu, takže jo, a já mám trošku už helovínský skin na sobě. Infer má furt svůj, ale vypadá jako kdyby byl zapálený, takže to stejně tak furt mít na stejno. Jsou vlasy. A Martin byl línej, tak si dal jenom pumpkin na hlavu. Přesně tak. Takže asi tak, nicméně dneska půjdeme tam hezky nahoru, budeme mít helovínský schodiště, ani myslím, že nikdy jsem helovínský schodiště snad ještě netočil, takže to je v podstatě taková premiéra. A jo, nice. A jo, mám taky ještě takovým trošičku spůlky, ty, jak se tomu říká, Shadry u toho, takže asi tak jako takový trošičku nádech k tomu, takže asi tak. Nicméně, my se do toho dneska vrdem, půjdeme až nahoru a doufejme, že to vyjde nějak, teda jakože snad jako přežiju, uvidíme. Dobrý, jdeme se do toho vrhnout lidi, pokud chcete další Lucky Blocky, znáte to, když tady bude 1000 lajků, bude to vážně super. A jo, my se jdeme do toho asi vrhnout, jdeme na to, tak jo, 3, 2, 1, jdeme na to, ok. Počkej, cože? Ne, kde jsou diamanty? Ne! Moment, víš, co jsme zapomněli? No. Aha, no ale já takže moment, pomoc. Počkat. Já spawnpoint mám, takže cajk. Ok, no, my jsme měli bychom to dostat mít. Ne. Hoši? No, ne. Ne! Dobrý, krásný plot. Ale dobrý, to zničilo to jenom jednu věc. A já už mám meč konečně. Počkej, neslyšíte ty zvuky? Co to je za zvuky? Já nevím, já mám vypnutý zvuky. Já jsem najednou slyšel takový divný zvuky, ty krásek. Ty bloky jsou mimo. Nechci říkat, ale začíná to tady být docela děsivý, protože... Hele, nechci říkat, co se to objevilo nad náma? Co to? Čarodějnice! Jako fakt čarodějnice, děláš si srandu? Já Infer je tady... Co? Jo, moment, jenom já si musím to, já se jenom musím vystavět. Udělám si nový schody. What? Ne! Dobře. A mě to hlavně dělalo ještě zvuk jak nějakýho větru, nebo co to bylo? Větříček. Já mám nějakýho tady villagera, který... on tam nabízí ty! On nabízí nějaký kostýmy. Wow. Nice, dobrý armor. Hej, počkej. Hej, tady na tohle villagera, pozor. Počkej, toho si tady jako necháme, ty tady máš taky dokonce creepa nějakýho. Ne. Ale ne, počkej, fakt jako nechte je tady, protože pak si každý vezme nějaký ten, jak to říct, nějaký skin. Nějaký armor od nich, když tak, takže jo, když tak to dole... Pozor, aby neumřel, tak ho prostě vás nezabíjejte, jo. Já jenom upozorňuji, že tohle je pro mě taková premiéra, já jsem nikdy Lucky Blocky nehrál. Dobře. Fajn, dobře, no, zajímavý. Proč tady jsme... Ne! Co furt tady bouchá? Co tu bouchá furt? Já nevím, ale prostě úplně všude to tady teďko bouchá a vždycky já úplně slyším nějaký divný hlasy. Tady třeba na... Zase například mě se spavily bloky do jednoho. A úplně divně tam spadly, vidíte to? Musíš to bouchne. Vypadají tak nějak divně. No ani je nemůžeme zničit vlastně. Ne! Což je bouchne i tohle? Tak nebouchlo, to je divný, ale jak to prostě takhle... Co to zas? Taky to slyšíš? Jo, slyším, ale já mám mutný zvuky. To je špatný, že máš mutný zvuky, to bys měl právě mít zapnutý. Look into the sky. Ale, čaroděj. Co to? Co? Prej, čarodějnice, bum. OK. Tohle jsem třeba vůbec jako nečekal. Moment. Máte nějaký bloky? Já právě nemám nic, a hlavně tady mám ty bloky podělané, že já nemůžu se vůbec vystavit nahoru. Takže povolujeme jenom takový menší. Počkej, já tady něco vystavím. Takhle. Já mám shellcl boxy. Nemám žádný bloky, počkat. Co to tady? Zas jiný hlas. To je nějaká, to je ta čarodejnice? Já nevím, asi jo. To už přeskočíte, ne? No to je to nice, dobrý. Za chvilku máme... Co to je? Ale pozor, je tam gast. Už jde po mně, nech mě bejt. Ale on... Nezabík, ahoj. Ale on nestřílí, je to v pohodě, hej. Nice. Je to dám méně možná na hlas, ale... Proč je tamhle gás v dálce a furt na nás jenom čumí? Jsem se spawnul na tývičce. Ne! Kdo to tady dal? Proč? Jak už teče ta láva? Martine, ahoj nahoře. Nechci říkat, ale mě se glitchuje obraz. OK, tak jsme teda zpátky, už to mám glitchlý. Nevím, co to sakra bylo, musel jsem restartovat celý Minecraft. Bylo to fakt divný a hlavně musíme se dostat nějak nahoru, tohoto... Jako... Nechci nic říkat, ale dáme si asi nahoře spam point, bych jako Martine, řekl. Martine, na co čekáš? Já už jdu. Hele, nech ho tam, aspoň prostě budeme mít navrch. Tak no, to je pravda, no. Já si tady... Já ještě vyhazoval věci, takže no. Já si tady dávám spam point, protože... Ne! Zap to! Ne! Martine, zap to! Ne! Ne! Hele, je to mrtvý? Je to sice mrtvý, ale já mám zase krásně glitchlý ty shadry, takže já si asi další hru vypnu. OK, lidi, jsme zase zpátky, bohužel jsem musel teda vypnout teda shadry, takže bohužel teda nebude ten správný feel z toho, ale tak nevadí, co ti to spadnulo? Nevím, počkej, jsem to podívám. To je cukrátko, ne? Asi, a má to zlato, ale... Já jsem zrovna chtěl říct, utíkejte a ono to zrovna vybouchlo. Počkej, spam point. Tady si máme hodit věšta. Já jsem dostal zombie legíny, ale mám na to slowness, no tak to fakt nechci. Já co? Tam hodím všechny věci. Ne, vlny, co spadlo dolů? Jo! Pomoc! Jeee, Infer má svůj hrob! Co? To je tvůj hrob, prostě no? Jo, jo, dobře, já jsem úplně dolem, dobrý. A já mám na spawn pointu oheň, nice. Jo, no má, hoďte si tady nahoře, až budete tady na těch plochách, tak si hoďte lomeno spawn point a můžete jít dál rovnou. Ale mě to prostě tam neloblo. Aha, to je zvláštní, počkej, co tu mám? Oooo, konečně mám nějaký outfit, paráda! Už tam něco mám, ty ender truhle, ale... Je, neumírej! Neumírej! Dobrý, neumřel. Počkej, co to je? Ukáž to mi ho? Ne. Hele, počkej, přišel Lucky bloky! Aha. Jo, obrovská. A víš, co bych ty chtěl, Martine? Ne! Já ho zabiju. Ale dobrý. Proč já mám na to, mě to loguje dolů? Já přišel o Lucky bloky! Chci kompenzaci! Počkej, Infere, já tě portnu sem, ale hoď si doma dej lomeno spawn point a čus. Počkej, jo, tady máš spawn point. Vlastně věci, tak dobrý, tady teď, no. No, dal jsem ti to tam. Ježišmarja, tady se padá. Jako musím říct, že tady jako, to je dost tryhard, no, to, jako tak les nahoru. Počkej, tady už jenom je na trůl a tu jednu tu zabilo, ty. Ne, co ale hej, no, já přišel Lucky bloky. Ale Martine! Buď rád, aspoň to nepříš ničit. Ale potom nebudu mít tak dobrý loot. Ale... Co tady zase ty zvuky? Já nevím! Vart, proč na mě spadla zase něco? Ne! Ne! Co zase spadlo tam na mě? Lidi, je to už fakt magořinec, abych se teda přiznal teda jako. Ne! Nechoďte tam. Dobrý, podletělo to aspoň, paráda. Je, já mám tady rozpůlenýho zombíka, co to? A jo, rozpůlený zombík. Dobré. To pak konečně spawnuje tady. To si vezmu. Cože, proč slyším Chuckyho? Jaký Chucky? Ne! Ne! Chucky ne! Prosím ne! Hus Chucky! Bylo určitě něco dobrýho. Ne, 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 ne. Dobrý teď už jo. Tam bylo tak spousta věcí. Jo? Jo no. A půjdeš tam, aby jsi se sebral? Jo jo, šel bych no. Abych taky mohl. Abych se hezky sebral. No. Co to ne? Moment. Ne, tohle jsem si nechtěl sebrat. Já to chci vidět. Martine, proč nejde z další vička? Mně to spadlo dolů. No, to není můj problém. Já se dojdu dolů. Já se tam dojdu. Mně spadly právě už dva villageři dolů, takže já úplně ne. Já si proto dojdu. Nepadej dolů. Tak co pak to tady máme? Hej, mě se třeba jako nechtí vůbec třeba... Neumírej, proč umíráš? Zas další, kdo umírá. Tak, já jsem si hodil nějaký ty enchanty na armor. Infer, neber mi to. Ne! Ne! Pozdě! Ty chujo! Čekaj, ještě tady něco zůstalo. Ty seš... Což? Joink, je to moje, nyní. Co? Boha. To takových věcí, to si musím hodit do truhle. No, já teď lezu nahoru. No, jako mám taky docela dost věcí, no. To vyhodím. Co, Martine, dáváš to nebo ne? Oh, to je villager? Dávám. Yes. Tak co, počkej, co tady je? Oh. Tak na to nemám zlato, no tak to asi nic. Teleporter, co? Hele, helmička, nice! Ještě, že jsem šel dolů. Tohle bych možná mohl vzít, to vypadá dobře. A tady bylo Lucky Block, ty vole, to je dobrý. To jsou hodně zajímavé věci. What a deal! Nice. Sakra. Dobrý. Já mám dobrý meč, já jsem spokojený. Já taky. Možná byl Martinův, ale teď už je to jedno, teď ho nepotřebuješ. Ne, já mám v Enderchestě. Je! Co se tady zaspavnulo? Hoši, co se... Samozřejmě všude padají líně. No, jako úplně všude. Ale... Ne! Rozpůlený zombík! A navíc já jsem si ten meč i enchantoval, co mám. Cože? Martin je fakt magor. No tak jako jo, no. Počkat, ještě... Pičo, netopej! Takový to Martin to chce opravdu vyhrát. Nechci nic říkat, ale... Já jsem asi jako dodělal ten race, už jsem teda jako nahoře, ale já jsem spíš zvědavý, jak se tam dostane Martin. Protože já tady mám obří pumpkin, který zasahuje i do něho. Takže já přišel o další Lucky Blocky, nice! No přes tebe. Ne! Václave! Ok, já jsem teda nahoře. Já už teda se takhle hezky počkám a já bych se mohl třeba, ježiš, těch pumpkinů, bože. Já bych si mohl na sebe teda vzít nějaký ten obleček, co jsem tady teda dostal. Ne, už zase! Co zase? Rozpůlený zombie. Rozumíme. Ano, přesně tak. WTF, co to mám na sobě, bože? O, toto má větší armor. A to je ještě lepší. Co je? Tady to je Inferův race, takže moment, já jenom si sejdu ještě dolů. Hej, lidi, co mám na sobě, to je takový oděv dost divnej, ale aspoň něco, hej. Dobrý, hej, tak já jsem ready, takže vy to hezky pomalu ještě dodělejte. Hele, feather falling. Tak, máme čatovaný armor. Já jsem tě chtěl zabít a v pohodě. Oh, nice. Infere, otoč se. Co je vzadu? Tam nic není. No, seš v bloku, který problikával, takže jsem myslel, že bude bouchat, víš. Ne, to je železný blok. Hele, Martin to asi bude dřív nahoře jak Infer. To? No, on mi zničil všechny Lucky Blocky, takže já už vyhrál. No. Ne, nesmí. Ne! Jak se mu tam dávají další a další, aby to nevyhrál. A ty nemáš na sobě nic, nebo ne? Mám. Jo, já už to mám na sobě právě takový hezký kostýmek. Jo, tak počkej, tak já se to taky hodím na sebe. Yeah. Já než dojdu zase nahoru. Ty jsi to taky enchantoval? Jo. Já to nemám enchantovaný právě. Look into the sky? Yeah! Yeah! It's raining blocks! No, totál. Ok, hej, tak jestli jste ready, tak v podstatě můžeme jít na to, dáme si nějaký ten helovínský fajtík tady. Já ještě ready nejsem. Tak si něco vem na sebe a můžeme. Mě by docela zajímalo, k čemu je tohleto. Co? Jsou tady věci, které mě zajímají, co to sakra je, třeba tohleto. A jak se to jmenuje, co to je? Pumpkin grenade. To použij na Infera, jo? Zkuste si to. No, ale já to mám taky. Uf. Já nemám žádný věci, mi to všechno padalo dolů, mě spíš přišlo, že mi to ani nejde do toho inventáře, což by bylo trošku divný, nej? Tak jo, takže ty už máš taky teda všechno, takže paráda. A proč tady jsou dva klauni versus Slenderman? To chce myslím, že fotku. Máme thumbnail. Dva klauni versus Slenderman, jo, paráda. Dobré, tak jo, asi do toho může být, hej, jdem na to, já... Nechcete jít vy spíš proti sobě a jako nejlepší z klaunů se... No, já vím, že by to vyhrál Martin stejně, takže... Jinak s těma granátama pozor, jako jestli to tady zničíme, tak potom se budeme propadávat, jo? Nepovídej. No tak počkej, tak to zkusíme. 3, 2, 1... A Martin je dole! Tak jo, Infer, kdo z nás vyhraje? Yeah! Ne. Yes! Yeah! Tak si myslím, že asi vyhrál. Ne, hej, půjdem dolů na Fera, půjdem dolů, nevím jak se, na koho se portnem. Ale hej, já mám teleporter, takže Ezo. Já taky mám teleporter, ale ten funguje jenom na určitou vzdálenost. Tak se portněte, já půjdu na vás, jo. Já mám čarodějnickou tu? Hulku? Já můžu lítat? WTF? Na. Co? Ty jsi získal. Jo, ta tam myslím, že spadla, no, ta byla a myslím, že ode mě. No tak okay. Je, ten už ji nepotřebuješ. Hele, ale tak jsme všichni dole a může být na to, takže... Dobře, tak ho vem. Ježišmarja, jsi nějaká fujavice. Martin, kde seš? Moment. Sakra, už to nemůžu enchantovat. Ježiš, neenchantuju to furt. No teď tady mám doslova knihovnu, takže teď bych dostával lepší enchanty. Ale prosím tě, na to už nikdo nehraje, už jsi připraven. Hele, tak jdeme na to, 3, 2, 1. Ne. A jdeme na to. Počkej, jak odletěl, ne? Co? Já mám málo HP. Cože? Já mám srdíčka. Jako fakt? Jo. Prostě ho musíme zabít. Ne. To je idiot. Yes! Sakra, já jsem se chtěl odpálit. Já mám celkem docela dost jako velký damage, no, já mám na tom meč... Easy! Paráda, já mám na tom meči 14,5 damage, jo? Počkej, teda co dělá tady ten candy bag? On dává absorption, co děláš prdel? No, já jsem se ho dával právě předtím. Jo, takže takhle hajzlát. A co? Kde seš? Kde seš? Já jsem spadl ze světa, co? Co? Se asi propadnul možná, nevím. No, zajímavý. Ty strašný, ty vole. Martine, umři už. Yes! Paráda. Já jsem spokojen, lidi. A je to. Spokojený. Ok lidi, já myslím, že teď to asi krásně ukončíme. Protože jsme se zapili už hodněkrát, ale hlavně je, že další jsme furt v těch kostýmkách, který má Infer, má Klauda. A Martin někde. Já jdu za váma, moment. Martin zase někde poletuje, zase enchantuje asi, nebo já nevím. Ahoj. No, nice. Takže máme tady Cloudy a jo a Slendermana, paráda. No nicméně, takhle bych to asi ukončil, doufám, že se vám video líbilo, pohoda like a my se uvidíme zase někdy příště u nějakých dalších Lucky bloků. Takže zase, zatím čus. Ahoj.